Ej. No co? Ty nie chcesz pracować? Proć. Ja chcę zrobić kociczkę. Jedną kociczki? No, chcę zrobić. Pracować. No, co? Ja chcę zrobić pracować. Jak wszystki? Ja nie chcę pracować. A proć, ty nie chcesz peniski? A ty nie chcesz pracować. Ty chcesz pracować, abyś miał peniski. Ja ty dam moc, gdyż budeš pracovat. Jo? Co? Vyjď za mamkou, vy se jí zeptat. Tylko já nechci pracovat. Nechci pracovat. Já nechci, já chci jen kotičky. A to bys dělal celý 8 hodin? A já si chtěl zvládit kočičky. Kuzu, maminko. Co tata, jestli si tě vezmu s tebou? Jo, a nebudu pracovat, jo? A proč nebudeš pracovat? Ale ty montrky na sobě, no, radši. Jo. A nejsi špinavý. Tak co? Podívej, tak co? Nechci pracovat. No, tak musíš vrátit aj čepku. A nemůžu mít montrky, když nechceš pracovat. No, tak co? Já nebudu pracovat, já chci zadit kočičky. Chci je zadit. Takže nebudeme robit. Ne? Nebudu. Nebudeš, jo? Ne. Tak si nebudeš robit. Tak to nebudu robit. Já nechci robit. A za co chceš papat? Odkud chceš jít penízky? Když nechceš jít. No a ne, tak odkud chceš? Kdo nám bude dávat peníze, když ty nebudeš? Já musím robit? Pač co? Řekni to, já musím robit? Já. A ty nemusíš? Já nechci pracovat. Ty děláš, že když jsi někdy pracoval.